Takže nakonec jsme se rozhodli, že tady na tým hotelu Happy Star, kde jsme teďka se procházeli, zůstaneme. Přespíme tady do rána, jezdíme sem miliardu let, takže tady zůstaneme, přespíme, takže místo Lipna budeme spat tady. Ale jedeme se podívat na tu lávku, která je tady odsaď asi 2,2 km vzdálená. Proč jsme sem vůbec jakoby jeli, když jsme se mám úplně náhodou pozdravit ředitele. Skončilo to tak, že jsme si vzali pokoj. Takže Ilonka je nadšená a já taky. Ano. Jsem nadšená. Jediný, co nemáme, tak nemáme žádné oblečení. Takže jdeme si něco nakoupit. Jdeme něco nakoupit. My jsme popojili kousek od hotelu Happy Star, hotelu Vinice. A odsaď je to tady za tou cedulí, by to mělo být nějakých asi 7 minut pěšky. Takže jdeme se tam podívat. Jsme ještě tady komunikovali s nějakýma cyklistama, že jeli opačným směrem a vlastně tu lávku nějak minuli, takže mrkneme na to. A tady je taky takový krásný hotel. Je to od sebe vzdálený 500 metrů a tenhle hotel je, kecal bych, z roku 2010. Ne? No, tak nějak. To je tak novější. Něco novější než Happy Star, ale ten Happy Star teďka vlastně se rozrostl. Takže nakonec jsme, že tady zůstaneme, no. Tak jo. Už je ve pohodu. Pojďme do bazénu. Takže já musím koupit někde nějaký kvádro, plavky. No jasně. Takže ti plavky, nic nepotřebuje. Župan, pantofle, kosmetiku, všechno dostaneme. A můžeme se rochnit. A udělat si pohodu. Ale teďka jdeme na... Tady by měla být taková lávka nad vodou. Zavěšená. Dneska máme hodně turistiky, že? Dneska chodíme. A tak furt poprchala, no? To takový napítel. Tady ještě vyhlídka 9 mlýnů. Asi ne tady, to mi přijde jako úplná blbost. A nebo jo? Tak například půjdeme tam a potom se vrátíme. No je to asi tady u té kapličky. Takže tady už přicházíme k lávce, nebo aspoň to tak vypadá, že to je ta lávka. Dlouho jsme takhle teda neturistikovali. Je to takových 5 minut cesty z kopce dolů od parkingu. Jo, je to ono. Takže tady je lávka. Vypadá zajímavé. A tady dál by měla být ještě jedna nějaká lávka. Nebojím se, že? Prošli z osob. Maximálně 6 osob a zákaz houpání. No tak brutálně se houpá. Dobrý. Labuť. Pojď, houpe se to. Takže my jezdíme milion let tady do hotelu vedle a tady jsme nebyli na takové lávce, perfektní. Jako určitě, takhle, není to, nedojdete motorkou až sem, nebo v podstatě dalo by se. Porušíte zákaz, nevím, jestli tady jsou policajti, nikoho nenavádíme. Dojet se k tomu bezprostředně do jisté míry dá, kdo má ZTP na motorce, může zajet až sem dolů, kde je ta labuť, kousek od toho je parkoviště. A na kolech samozřejmě ve pěšky, tak to žádné omezení není. A houpe se perfektně. Dobrý, že? Jo. Takže taková... Zákaz houpání. Zákaz houpání je tam napsaný. Ale houpe se dobře. A tady je to taková zase zajímavost, taková
bod na trati, jak říkáme. Ani nevím, co to je za řeku, jestli to je Dyje, jestli Dyje. Jo, Dyje. A jsme na druhé straně. A tam Rakousko. No to právě nevím, jestli je Rakousko, asi ne. Ne, to nebude. Je to lávka, která je obnovená v roku 2002. Předtím sloužila údajně nějakým prohraničníkům nebo někomu takovému. Dál nepůjdeme, tady jsou prostě různý takové jakoby trasy, stezky. Takže to není ani našimi ambicemi prostě jít dál. Hlavně na kolo tady hodně zvíře. Hodně cyklistů jsme potkali určitě. Počká. Dobře se to houpe. Jo. Prší a prší. Počasí je katastrofální. A to nám nevadí. Užíváme volno. A tady by se i na paddleboardu dalo pěkně jezdit. Jo. Tak jsme si prošli lávku a bylo to fakt jako pěkný místo. O tom jsme taky nevěděli, ale teď už to víme, takže kdo by měl zájem, tak Hranice za Znojmem. Teďka zajedeme do Znojma podívat se, si neseženu nějaký plavky nebo kartáček na zuby, aspoň koupit s pastou. A vrátíme se naspátek tady do Hranic, do hotelu, kde jsme si nakonec teda rozmysleli, že přespíme, do hotelu Happy Star. A užijeme si wellnessko, bazén a pohodičku pro dva, protože původně jsme měli stejně naplánováno, že přespíme, že pojedeme na Lipno a budeme spát na Lipně. Takže máme takovou spontánní akci a ty jsou nejlepší. Přespíme tady na Nicích. Takže teďka něco málo pokoupíme a vrátíme se na hotel. Tak něco jsme nakoupili a přijeli jsme na hotel, kde teda nakonec přespíme, takže vezmeme si věci. Máme kartáček na zuby, pastu. A jdeme se koupat. A pojďme se koupat. Chci si koupat si trenky. Takže se jdeme ubytovat. Aspoň můžeme ukázat, jak vypadá pokoj v nové části hotelu. Takže máme pokoj 410. A jdeme do nové části se ubytovat. Máme naše skromné věci, ale máme jich, kdybychom byli opravdu připraveni na celý týden. Vždycky nám se strašně líbí, když někam přijedeme, jak to bude vypadat na pokoji. Myslím. Tady máme takový aj s přístýlkou, no vidíš, kdyby někdo ještě chtěl přijet, tam má pokojíček s televizí, koberec na zemi, postýlky. Minibar, výhled tady na pole, kde bude asi brzy vinohrad nebo něco. Jak se ti tady líbí? Krásný. Kde máme koupelnu. Takže jo, máme si spršku, něčeho se napijeme, najíme. A půjdeme do bazénu se koupat. A jsme se občerstvili, vlíkli jsme se do ručníku a jdeme do bazénu. Tam se protáhneme zaplavat. To je fajn. Takže jsme přišli k bazénu a máme tady bazén pro sebe. A ještě jsme tady potkali známy, takže to je úplně halus. Nikdo nikde, tady takhle krásně to tady vypadá. Bazének, výřivka, všechno je v ceně. A ještě je tady parní kabínka, takže je to super. Super, máme s sebou šampičko. Takže dáme si drink a bazének a pohoda, relax. Takže relaxujeme u bazénu, pohodička a je tady docela dost lidí, výřivka je plná, když se podíváme. Je to překvapivě, jakoby hodně lidí sem přijelo na kola. Tam je slečna.
samé mladé dámy. A, takže jsme vlastně dneska skončili, ač nečekaně, vlastně hotelu Epistar. To byl velice spontánní akce. Jsme rádi, že jsme tady na hotelu. Takže dáme si ještě párkrát bazén, výřivku. Ilonka páru má ráda. Zrelaxujeme a zítra vyrazíme pomaličku směrem k domovu. Možná se ještě někam pojedeme tady podívat. A ještě půjdeme do biotopu se koupit. Tady za hotel jakoby do biotopu, no, takže... Tam bude ale ledová voda, takže to ne. No máš 6 stupňů. Takže nakonec po bazéně jsme ještě vyšli ven, ale není zase takový teplo. A já se určitě koupat nebudu, ale... Rosnička. Kolik má voda? Temperatura? 10 stupňů. To je blázen. Pojď, umrznou ti ledviny a zmrznou ti prsa. Paráda. Mám durobrzka a žabičky. Už 9 večer. A tady pěkně udělaný za hotelem takovýhle biotop. Takže... A je to krásný. Krásný, opravdu krásný, ale pojď už z vody nebo zmrznem. Mě zima a jenom mají teď se na břehu, je nějakých, já nevím, 12 stupňů. Dobré ráno, máme sobotu ráno. Jsme se probudili tady kolem 7:30, zbalili jsme všechny naše věci. Nic sebou nemáme. Ilonka se chystá v koupelně. A půjdeme na snídaní. Ale venku počasí je hnusně. Na to, že dneska mělo být už pěkně, tady na Jižní Moravě mělo být fakt hezky, tak jsme asi na stejno jako včera, takže se nedá nic dělat. Možná ještě po cestě se zajedeme podívat na jednu z nejstarších přehrad, tady kousíček odsaď, a pojedeme k domovu. Jak se vyspala? Výborně. Tvrdě. Tvrdě. Upadli. Takže jdeme na snídaní. Tak jsme si nabrali jídlo. Je tady docela hodně lidí v restauraci. Takže... Dobrou chuť. Takže máme po snídaní, vyrážíme. Jedeme tady teda se podívat ještě na jednu přehradu. Do... Teďka nevím... Jaroslavic, nebo tak nějak. A začíná zase poprchat, takže se oblečeme, protože má pršet po cestě, takže nemá cenu zastavovat za 5 km oblíkat se, tak se oblečeme pohodlně tady. Jelonka už to na sebe souká. Soukám, na jezení. Motorka zbalená, i když jsme žádné věci s sebou neměli. A jedeme. Takže jsme se zbalili a vyrážíme z hotelu tady na jednu přehradu se podívat ještě po cestě domů, takže pojedeme trošičku jinou cestou ze Znojma, než jsme zvykli. Takže tenhle výlet dvoudenní, který měl být původně na Lipno, se takhle krásně změnil. Absolutně spontánně jsme zůstali v hotelu Happy Star v Hnanicích, 7 km od Znojma. U rakouských hranic, a takové akce jsou nejlepší, takže jsme si užili takový wellness večer, takže paráda. Oblikli jsme si nepromoky, protože i když teďka neprší zatím, tak za chviličku by pršet mělo podle radaru. Je mokro. Máme to nějaký 27 km, kde uvidíme, co to bude za přehradu. Měla by to být jedna z nejstarších přehrad tady na Moravě. Právě projíždíme Znojmem okolo velkého kruhového objezdu, taková dominanta tohoto města. A počasí je škaredý, ježišmarja, co to je za blbce tady před náma. Už jsem se lekl, že do nás nabuří.
jsme se vymotali ze Znojma a jedeme po tady takovéhle krásné cestě, kde jsme taky samozřejmě zase nejeli, že máme samé cesty, po kterých jsme nejeli. Poprchá, ale už to bereme jako standard, takže nám to nevá. Motorku jsme přepli na kluzký povrch, takže jsme klidní. A takováhle překrásná cesta, to je fakt hezoučka, no. A ještě počasí by vyšlo, no tak to by bylo super. Máme tu tady nějakých asi 13 minut do cíle. A takováhle nádhera je tady, jo. Takže tady bychom měli přijet k přehradě. Takovouhle pololesní cestou. A tady už vidíme hráz po pravé straně. Takže to tady někde zaparkujeme a pojďme se mrknout. Příjezdová cesta teda taková jako zážitková, ale... Tak to píchnem sem. Tak jsme tady zaparkovali motorku na parkovišti a tady takové obrovské vily. Půjdeme se podívat v přehradě. Hej. Zákaz koupání psů. Pláž a druhou stranu je to pro rybáře. Další kopec. Úplně jsme se dali na turistiku. Šlapeťáci. Ale tak jsou to furt takový zálenosti. Je vlhko a dusný, ne? Počasí je teda. Pokaže to nevíde. Tady taková přehrada. Kdyby to byl jedna z nejsnarších snad přehrad tady. Potom se budeme pojít nahrát. No a tady takováhle maličká pěkná přehrádka. Ta hráz by měla být stavěna jenom nějakým ručním kladkostrojem, co jsem se dočetl. A tady stojíme, toto je místo, to je jako pláž. A na druhou stranu, to je pro rybáře tady. Tam je to nahoře rozdělený, že tady je pláž a tam jsou rybáři. Hlavně tam nepadí, prosím tě. Není moc studená. Tak u břehu to je v pohodě. No, tak 15 stupňů. Teplejší než včera to je jezírku. No, to tak je. 6 stupňů. Půjde se pojď ještě kousíček tam dozadu a pak tam nějakujeme na hráz. A tady ta přehrada pěkně tady takhle vede ještě za roh, takže není úplně zase tak maličká, jak jsem si původně myslel. Takže na Lodčice by se tady dalo taky jezdit akorát. Otázka, tady má tu loďku zkusit, no, podle někde řeky nějaké. V Jevišovicích, tak to bude řeka Jevišovka. Tady schodky do vody. Takže jo, taková zastávečka, ještě se mrknem teda na hráz, no. Takže. Cestu od hlavní cesty je docela strmné, strání. Tam nahoru. A tady vstupujeme na takovou hráz. Možná z druhé strany je tam lepší příjezdová cesta nebo přístupová. Ale navedla nás to semka. Přehrada. Aha, tady 100 let od zahájení stavby, takže 1894 postavené. Zastavného panování jeho
císaře Karolši a poštovského veličenstva Františka Josefa I. Tady je takový domečku stavidla. A je to vytýká, ne? Takže jo, zajímavý místo na zastavení. To malá přehrádka. Jinak inteligentně jsme mohli dojet tady po téhle cestě. Tady ty lidi bydlí, jestli tam je teda přístup a může se tam jet. To není jen pro místní, že mají povolení. A budeme pokračovat zase nazpátek domů. A tady ještě udělaná taková věc, že když je hodně vody, tak ta voda vlastně přetíká bokem té hráze tady takovým jako korytem. Zvláštní. Ale co potřeba, no, když je hodně velká hladina. Jonka už to nevydržela v oblečení, nepromoku. Poprchá, je to takový nepříjemný. Ale je teplo. A je teplo, takový vlhko strašně ve vzduchu. Takže jsme se to tady prokoukli a vyrazíme směrem k domovu. Tak jsme vyjeli od přehrady a jedeme směrem k domovu přes Miroslav. A zase teď jsme projeli nějakou obec Slatina. A to je taková cesta, tady jsme se nikdy taky nejeli. A úplně super, že člověk fakt poznává takovéhle cestičky, po kterých absolutně nikdo nejede. To nás baví. Se napojíme na hlavní štráse a jedeme na Miroslav. Právě jsme přijeli do městyse Višňové a nevím teďka, jestli se tady natáčeli bobule nebo ne. To je to docela velký a ono samozřejmě v tom filmu můžou nazvat jakoukoliv vesnici Višňové. Ale jsme tady ve Višňové, asi nějakých 15 km od Miroslavy. A je to docela velký, takže to bude asi něco jiného. A můžeme zhodnotit teda nepromokavé oblečení, co máme na sobě a boty. Tak já mám Alpine Starry Gore-Texové boty a opravdu můžu říct, že mě do botů nenateklo. Ponožky mám suchý, takže funguje to, i když svrchní plášť kožený je mokrý. Tak nohy jsou v suchu, což je super. Ilona má kožený boty od značky MBV a tam včera už cítila trošku, že má vlhké ponožky, ale už je má taky delší dobu, takže tak. Neprovoky, ty máme od firmy, to bych kecal, VTECu, kameraman hlásí VTEC, jsou dobrý, akorát jsou méně skladný oproti těm, co jsme měli z pracovních oděvů, což je jako jasný, protože kalhoty zvlášť a bunda zvlášť reflexní, což je pecká v té blbé viditelnosti. Taky to nepromokne, akorát já mám tu podešivku u rukávů pod pažama trochu natrhanou, jestli je to tím, jak mám na bundě suché zipy, tak se to o to nějak zachytlo a trošku se to rozervalo, takže to bude se zašit, ale jinak to nepromoklo. Nepromoklo, jak teďka tyhle dva dny, co jezdíme, tak vlastně, jak jsme jeli minulý rok Balkán, když nám pršelo, tak jsme to měli na sobě. Máme to teďka vlastně druhým rokem, tyhle nepromoky. Takže to je aspoň takový zhodnocení, takový mikrotest oblečení do deště, co máme. Jinak rukavice, klasika kožený, ochráněný, tady krytý rukou,
zapli vyhřívání, takže rukavice jezdím nepřetržitě jenom v letních rukavicích. A i v zimě nepoužívám žádný zimní, není to potřeba na téhle motorce. Ruce mám chráněný. A helma je helma. A tyhle cesty, co teďka jedeme, tak tady úplně minimum aut a krásný, lehce klikatý cestičky, takže takhle jakoby pecka. Akorát toho počasí, ale to už jsme tak nějak, s tím jsme do toho nějak šli, nebo vyšli. Ono dneska pršet nemělo tady na jižní Moravě, jo, proto jsme nejeli na Lipno a jeli jsme sem. A prší i tady, takže člověk nevybere a ta předpověď vždycky není úplně tak pravdivá, nebo nedá se na to úplně extra vsázet. No. Zastávka, vyslíkáme, nepromoky, neprší. Tak jsme se vyslíkli a úplně člověk se cítí volněji, svobodněji. Podle radaru by nemělo pršet. Takže... A teď jsme v nějaké no-name vesnici. Hostiradice. Omlouváme se všem hostiraďákům. Nic proti ním nemáme. Prostě jsme někde zastavili, to je takový krásný příhodný místečko na zastávku. Takže tady jsme se vyslíkli a pokračujeme v jízdě. Tak jsme se vyslíkli a hned se člověk cítí líp. Úplně to tělo to profoukne a teďka neprší, takže to už jako v podstatě v pohodě jakoby dojedeme domů. Máme to tady nějakých 9 km do Pohořelic, takže napojíme se v podstatě už na dálnici a dofrčíme to. Takže tady už jedeme po naší staré známé hlavní cestě Brno-Znojmo, už jsme se na ně napojili a máme to nějakých 30 km domovu. Takže tento dvoudenní výlet byl něco fantastického, kdy jsme vlastně měli jet prvně na Lipno, který jsme měli naplánovaný, krásný hotel vybraný a projížďky v okolí Lipna, zastávkou v Českém Krumlově, všechno se změnilo kvůli počasí, který nevyšlo a mělo v jižních Čechách pršet, ale na jižní Moravě mělo být krásně. Proto jsme se včera jeli projet na Lednicko-Baltické památky se zastávkou na té lávce, která jsme byli Šebecké, nebo teďka přesně nevím, jak se jmenuje. A zastavili jsme se pozdravit ředitele, kam jezdíme do hotelu pracovně. A nakonec se všechno zvrtlo a zůstali jsme na hotelu, což bylo fantastický. Pokecali jsme s lidima v bazéně, takže to bylo skvělý. Jsme hodně komunikativní, takže já to mám rád, si tady s každým člověkem bavit. Takže tím, že jsme se včera chtěli vrátit domů a přespali jsme na hotelu, i když ne moc daleko od domova, tak to bylo skvělý. A obrovská změna, neměli jsme sebou ani věci, my jsme si jeli koupit do Znojma kartáček na zuby, pastu a nějaký drink na pití, aby jsme přežili a trenky na koupání, abych měl do bazénu. Takže jo, přátelé, mějte se všichni krásně, užívejte, snad nám počasí už bude přát a bude se dát jezdit bez nepromoků, který jsme nepřetržitě oblíkali a vyslíkali a zase někdy příště. Čau.